Morning, we're back already. Dobré ráno, jsme opět zpátky. You know, I do not believe anybody can be a true hero of faith. Nevěřím tomu, že někdo může být skutečným hrdinou víry, If they have not a deep conviction in their hearts of the goodness of God. pokud není hluboko ve svém srdci přesvědčen o Boží dobrotě. I remember in the maybe early 90s when we were teaching young people how to walk passionately for Jesus. Vzpomínám si, jak jsme na počátku 90. let učili mladé lidi horlivě následovat Ježíše. I started to teach a whole series about faith. A začal jsem vyučovat sérii o víře. And one of the parts of the series was called Faith Equals Relationship. A jedna z těch částí měla název Víra rovná se vztah. You know, think about it. Přemýšlejte o tom. You will trust and believe as much as you actually know and are convinced of the goodness of that person. Důvěřovat nějakému člověku můžete jen tehdy, když jste přesvědčeni o jeho dobrotě. See, if you're not sure that a person only has good thoughts in their minds and hearts for you, Pokud si nejste jistí tím, že daná osoba má ve svém mysli a ve svém srdci dobré myšlenky vůči vám, you're not going to completely trust them. nebudete jí skutečně důvěřovat. There's always this little thing in the back of the mind, what if, what if, what if. Vzadu ve vaší mysli bude stále otázka, a co kdyby, a co kdyby. And that's exactly how it is with God. Stejně to funguje i s Bohem. No, we don't understand God, we don't know his nature, and we don't have any intimate relationship. Pokud Boha nechápeme, neznáme jeho přirozenost a nemáme s ním důvěrný vztah, So now the whole life of faith becomes this very stressful technique. je celý náš život víry jen stresující technikou. This whole life becomes so hard. Život se pro nás stává obtížným. You know, I think that the phrase that people have said more to me than any other phrase in the last 5 years. Je jedna fráze, kterou mi lidé opakovali více než kteroukoliv jinou během posledních 5 let. Zní zhruba takto, i když použili různá slova. They always said something, Reinhard, since I understood the new covenant, the finished work of the cross and how good God is. Reinharde, od chvíle, co jsem pochopil novou smlouvu, dokonané dílo kříže a to, jak Bůh dobrý je, My life has been so light, so easy. stal se pro mě život lehký a snadný. And then the religious people come and say, but Christian life is not to be so easy. Pak ale přijdou náboženští lidé s argumentem, ale křesťanský život by neměl být tak snadný. Máme uchopit svůj kříž. How come Jesus said, everybody who is overburdened come to me because my burden is easy and my yoke is light? Proč tedy Ježíš řekl, aby každý, kdo je obtížen břemeny, přišel k němu, protože jeho břemeno je lehké a jeho jho netíží? Why don't you tell Jesus, hey Jesus, you're not supposed to say that Christian life is not supposed to be easy and light. Proč tedy za ním nezajdete a neřeknete mu, Ježíš neměl jsi to říkat, křesťanský život by neměl být lehký a snadný. It's supposed to be hard and difficult and painful and complicated, dying every day on the cross. Má být těžký, bolestivý a komplikovaný a každý den bychom měli umírat na kříži. Listen. Poslouchejte. You're not supposed to live the crucified life. You're supposed to live the resurrected life. Nemáte žít ukřižovaným životem, máte žít vzkříšeným životem. Very sad when Christians make the cross the end result and not the resurrection and the ascension. Je smutné, že křesťané dělají z kříže ten konečný výsledek a neudělají podstatu ze vzkříšení. Can you imagine if Jesus would have remained on the cross? You would have had no hope and no future. Dokážete si představit, že by Ježíš zůstal na kříži? Pak byste neměli naději ani budoucnost. So you're not supposed to live the life of the cross. You're supposed to live the ascended life of Christ. Nemáte žít životem kříže, ale vzkříšeným životem Krista. We were crucified with him, then we were buried with him, and then we were resurrected with him, and then we were raised up with him to heavenly places. Byli jsme s ním ukřižováni, pohřbeni, vzkříšeni a poté vyvýšeni do nebeských oblastí. I do not believe that anybody can have an incredible life of faith. Nevěřím tomu, že někdo může žít úžasným životem víry, Unless they truly know God. dokud skutečným způsobem nepozná Boha. Everything that we are able to receive from God comes out of knowing him. Vše, co můžeme od Boha přijmout, pochází z poznání Boha. Not everything that God will give to us
everything that we are able to receive from him. Ne všechno, co nám Bůh může dát, jsme schopni od něj přijmout. That has to do with how much we really know him. To totiž závisí na tom, jak moc jej známe. You know, one of the reasons why many Christians find the life of faith very hard. Jedním z důvodů, proč život víry připadá křesťanům tak obtížný, je ten, Even though those who've read every book of faith, studied every course of faith, and are followers of Kenneth Hagin, who is now with Jesus, že i když přečetli každou knihu o víře a studovali každý kurz o víře a jsou následovníky Kennetha Hagina, který je nyní s Ježíšem, it's because they have studied all the right words and techniques, but never have developed intimacy with Jesus. nastudovali si všechna správná slova a správné techniky, ale nevytvořili si důvěrný vztah s Ježíšem. De intimidade com Jesus. Faith and trust has to do with knowing him. Víra a důvěra souvisí s poznáním jeho. I'm going to say something that I love to say, even though many people heard me say it. Teď řeknu něco, co říkám velmi rád a co už jste ode mne mnohokrát slyšeli. And it's that incredible encounter I had when God spoke to me about Psalm 68. Souvisí to s mým úžasným setkáním s Bohem, kdy se mnou hovořil o Žalmu 68. Jednoho dne jsem byl obtížen těžkým břemenem, které se jmenuje Brazilian Kids Care. I was overwhelmed by the financial responsibility to save all these children and pay all the bills. Dolehla na mě finanční odpovědnost za záchranu dětí a za zaplacení všech účtů. My focus was on the need of these poor hopeless children than on faith for God to provide. Byl jsem zaměřen na potřeby těch nebohých dětí, místo toho, abych se soustředil na víru v Boha, který nás dokáže zaopatřit. And then one day God told me to study and meditate Psalm 68. Jednoho dne mi Bůh řekl, abych studoval Žalm 68 a rozjímal nad ním. A pak mou pozornost zaměřil na 10. verš. And you know, I always like to read the Bible in the New King James Version in English. V angličtině čtu rád Bibli v překladu New King James Version. And in the New King James Version it expresses it for me so beautifully, it just touched my heart. A v tom překladu je to vyjádřeno tak nádherně, že se to dotklo mého srdce. You know, it says that you, O God, provided from your goodness for the poor. Píše se tam, Bože, ve své dobrotě se postaral o chudého. NVI em português é bem essa tradução bem fiel. Olha que ela diz: "E da tua bondade, ó Deus, supriste os pobres." Look what the Passion Translation Mas says. vamos olhar para aquela Podívejme se do jiného překladu. em inglês. And in your kindness you provided the poor with abundance. Kde se píše, ve své laskavosti si zahrnul chudého hojností. You know, and I remember when God said to me, Reinhard, never trust me to provide for those children because they have a need. Vzpomínám si, jak mi Bůh řekl, Reinharde, nikdy mi nedůvěřuj, že se o ty děti postarám jenom proto, že mají potřebu. Don't walk this complicated journey of faith. Nekráčej po této komplikované cestě víry. God said, I'm not moved by the need of the poor children. I'm moved by my own goodness. Bůh řekl, se mnou nepohne potřeba těch dětí, se mnou pohne má dobrota. So when you see children who need a home, who need shelter, who need clothes, who need food, just look at my goodness. Pokud uvidíš děti, které potřebují oděv, jídlo a přístřeší, podívej se na mou dobrotu. I tell you what, from that moment on, it's been so easy to trust God for millions. A od té chvíle bylo snadné Bohu důvěřovat, že nám dá miliony. Faith is relationship. Víra je vztah. Spend time to know him rather to figure out everything he can do for you. Věnujte čas poznávání jeho spíše než zjišťováním toho, co pro vás může udělat. And you'll have a fun journey. A vaše cesta víry bude zábavná. Tomorrow we will keep going. Zítra budeme pokračovat.